Pojďme se nyní podívat, jaká je situace za první pololetí roku 2013 v oblasti trestné činnosti a dopravní bezpečnosti. Takže co se týče bezpečnostní situace, zejména pokud se jedná o nápad trestné činnosti, tak za poslední 3 roky, teda říct, že trestná činnost se ustálila, kdy máme v letošním roce evidováno asi 1400 trestných činů. A pozitivně je, že se nám daří zvyšovat objasněnost této trestné činnosti, kdy se jako územní odbor Mělník řadíme mezi první místa. Nápad trestné činnosti znamená počet případů, které policie zaeviduje, tedy počet oznámení od občanů. Největší problémy, které musí policie řešit, jsou případy vloupání, zejména drobné případy vloupání do vozidel, vloupání do sklepů a bytů nebo kapesní krádeže v obchodních domech. A jak to za první pololetí roku 2013 vypadá v oblasti dopravní bezpečnosti? Tak co se týče dohledu nad bezpečností silničního provozu, tak provádí zejména, je to náplní práce policistů dopravní služby, ale na této činnosti se podílejí policisté obvodních oddělení, kdy jsou vyhlašovány, kromě běžného výkonu služby, jsou vyhlašovány dopravně bezpečnostní akce, ať to jsou akce vyhlášené policejním prezidiem, krajem nebo naše vlastní okresní akce. Tak musíme konstatovat, že v letošním roce jsme například provedli 12 000 dechových zkoušek a z toho těch pozitivních, kdy teda jsme u řidičů zjistili požití alkoholu, tak jich bylo asi 170, což je velký úspěch. Samozřejmě se to odráží i na počtu dopravních nehod, kdy se nám podařilo ustálit počet dopravních nehod, průměrně asi tak 2 nehody na den, které my evidujeme. K tomu ještě musíme připočíst nehody, které si vlastně řidiči vyřídí sami mezi sebou vyplněním takzvaného euroformuláře a policisty si k tomu přizvou, kdy my teda vyřešíme jenom přestupek, ale tu nehodu nesepisujeme. Dopravní nehody se bohužel zvýšily, ale co je důležité, jejich následky klesly. V loňském roce bylo v prvním pololetí následkem dopravních nehod 5 mrtvých, letos zemřel člověk 1. Zároveň klesají následky týkající se lehkých i těžkých zranění. Důležité, a to jsou výsledky vlastně těch dechových zkoušek, těch intenzivních kontrol, kdy se nám podařilo snížit počet dopravních nehod pod vlivem alkoholu. Kdy loni jsme jich evidovali 22, ale letos jich máme 18, o 4 nehody méně. Jinak měříme rychlost intenzivně, vzhledem k tomu, že teda rychlost je jedna z nejčastějších příčin dopravních nehod. A i zde máme ty výsledky velmi pozitivní. Jak by se měli řidiči na silnicích chovat? Řidiči by se měli k sobě chovat zejména ohleduplně, samozřejmě dodržovat zákon o silničním provozu a pak nemůže mít nikdo žádný problém. To znamená nepožívat alkohol, nepřekračovat rychlost, věnovat se plně řízení, nekochat se, ale dívat se před sebe a řídit vozidlo tak, jak se to naučili v autoškole.